Tak to já gentlemansky. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Champion Marathon. Děkuji moc krát za lajky u předchozích dílů. Momentálně nás čeká Kasadin, což je můj champ, který ho hraju opravdu rád a často. Doufám, že se stavíte taktéž na můj stream, kde streamuju. Co za to řekl do prdele? Chtěl jsem říct, doufám, že se přijdete podívat na můj Twitch, kde streamuju každý den na... A nechodím pozdě. Taktéž mi nezapomeňte dát Instagram na můj úžasný follow, kde já házím role věci a důležité diskrétní informace, ty nenalezete nikde jinde. Děkuji mnohokrát, užijte si podívanou. Instagram na můj follow, to jsem řekl na skláče. Pasem jungle, já jsem kokot! Není kaj za dvě minuty? Ne, my jsme tier 1, takže hrajeme až 8. Go? Thank you, vidíte čest, stačí prostě poprosit slušně. Vy byste třeba někdy napsali fuck you bitch, ale já napíšu please a jdeme. Jo, tyhle, za mých malých let to fungovalo tak, že žádný tady ty linky nebyly, to prostě fungovalo tak, že jste šli Q a museli jste se modlit a nejste poslední. Ten, kdo byl poslední, šel supporta. A když jste byli první, šli jste prostě, co jste chtěli zrovna tu hru. Bylo na píču, sralo mě to. Mě to taky sralo, protože jsem byl většinou ten poslední, jakoby. Ale mělo to svoje kouzlo. Od té doby, co je Kai'Sa, je ADC hráčů Hafec. Jakože Kai'Sa donutila, aby hráči změnili svou linku, jo? Tak já se jdeme hrát. Ty prostě na prdele, hned jsem tu, jdu čurat. Děkuju moc, že tady, děkuju. Já nevím, jak se dělají ty tečky, chlapce, ale vypadá to pedy, byl něco to kurva je, jak to nemůže být povolený. Ale ne. Třeba přijde, že Kasadin, jakmile hraje proti Mágovi, tak prostě vyhrál, víš? Je prostě vyhrál už jenom skrz to, že má prostě ten pick dobrý. Jestli se budeš prodávat v early trošku, ale jakmile dostaneš šestku a nebude tě babysitit jungler, tak si prostě vyhrál. Je prostě na staty vyhraješ vždycky. Oh, ten damage. Znamenáte, že ta Kasadina úplně hlavní, co chcete, je rychle nafarmit, OK? Viděli jste to? Kvéčko, pak flash, tím dostane silence, takže nemůže flashnout tu jednu danou chvíli, asi půl sekundy, a vy můžete dát basic a rychle Včko a tím jakoby zrušíte animaci. Pičo! Tak ten mě jako outplaynul. O můj bože! Ten damage, asi budu já dneska kasadina na kleši. Takže takhle, ty děvko? OK. No pojď přibližte, ne ty sračko. Okay. Zase! Debated! Já taky pocit, že prostě moje rodina mi krade ponožky. Já jsem si prostě nedávno kupoval asi 6 nových ponožek a teďka žádný nemám zase. Oni mě prostě kradou podle mě. Já mě za poslední čest, jako zkoušíte do prdele, já jsem já. Tyhle ten damage, chlapci. Já nevím, to je prostě broken champ, co si budem. Sledujte to. Prostě sledujte, chlapci, ten damage, OK? Aha, ježiši, mané, sorry, šako. Jedno tyčko týden, žádná sprcha. KFCčko každý den, Energiak. Let's go, boys. Ďakujem! O môj bože, čo ten damage! Nebaď, to je súčasť toho tričku. Go! Hej! Tak. Počkat, musím se počkat na ten kill, abych to vyžral. Děkuju. Ale já nevěřím tady těm týpkům, že by to potáhli. Víš, já si to radši vezmu a... Když takhle smurfíte, tak je fakt lepší to brát. Na mainu to určitě nechávejte občas, ale... Já se třeba třikrát za vejvku. Se prostě healnu. Bum. Yeah.
To je taková sračka. Chcípni! To je děvka. Jsem to nejlepší, jak to je, já si... Týdně jsou? Co to bylo, kurva? To se prdel. No to si normálně dáš! Ty pičo, to je takový koní čurák! Samozřejmě, rezisty! Jak dementi posraný kauty hráči! Let's go, vyhráme! Nie, kam to šlo? Pane bože, stojí všichni! A nám manu na ultinu. Aha! No, ano. Takže je třeba pomoct? Tak jste fakt dobrý. 4 flashe, 3 ultiny. A igraj, ty vole, vy jste takový skurvysyni. Mordekaiser, který má 0 itemů na HP, má 8000 HP z nějakého důvodu. No to, ten Mordekaiser prostě nemůže bavit ani ty, co hrajou. To je prostě sračka. Soráč. Ten čemp je prostě sračka. A no, to jsou takový dementi. Jo, on má taky rezist. A jsme doma, ty vole. Ten čemp vyžaduje absolutně nulovej. Absolutně nulový skill potenciál. Jediný ten skill, který na tom je, že sležeš a dáš basic, aby zůstal shit, a to stejně nikdo nedělá, protože to je zbytečný. Pro něj tak se skurveně OP. Pak tady máme Olafa, to je taký champ sám o sobě. Jediný balance champ je prostě Vladimír. Ten Mordekaiser má 3k HP. Čmek je tanky. Jdu farmit, jdu prostě farmit. A je mi to uprdele. Absolutně mi to je uprdele. Ale absolutně. Totálně nasrané někoho, takže se zabiju. Zlatý Fortnite, tyhle, zlatý Fortnite, to je aspoň balance, to kurva hra. Bože, on prostě beru nula, protože má tanky temi, a jediný, kdo komu něco bere, když je tanky, je Vayna, to je taky systém prostě. Jeden jediný čem tady prostě bere tanku, jeden jediný. To je fakt super. Děkujem. 10 taků. V životě mě nedostanete, ale v životě. Ty vole, tak to jsem dostal outplay od týmy. V životě mě nedostanete! Pusty skurvený! V životě mě... Ty vole, to je tak těžký čas! Tak je prostě, ty homra furt mě ví, kurva. To zasraju mi, tyhle, tam mě pije krev, tyhle, ta kráva. Konečně využiju moji ultinu, let's go. Trvalo to jenom půl hodiny, boys. Nice! Nice! Moje ultina má využití. Nezabiju toho Raizo, nebo nezabiju, protože má jeden rezistitem. O ty vole, tak to jsem ho fakt dostal. Oni tam prostě čekají vzadu a nevím na co do píči, na Ježíše asi, kurva. No tak jedna potřebuje atakovat, ale do čempů, kurva, ne do minionů, pane bože. Ty vole, supporty ubral 500 na jeden spell, který má sekundu cooldown. Tak to je fakt výhodná nabídka. Co se já dělá, no, prosím, tady úplně kurva. No co je? Aha. A jste píči, sračky? No jo? Kundy, nakupuvám prdel. No tak, ty jsi nejřešitě nám nejlepší dát světa? A XPK? GG, chlapci. GG. Tohle dám na YouTube, aby všichni pochopili moji myšlenku. Zdravím vás na YouTube, budu fát, že jste pochopili moji myšlenku, a nezapomeňte chodit na Steam, ty všechny, které mám napadovat 4 a půl, najít strana na 3 legenda, děkuju. Píči. Sračky. Hajzlové. Všichni mají report.